Myslíš, že nějaký budou? Jo. Jo, ty jsi se tam přes to šmitlouka. Ukaž, co jsi všechno dostala. To je vaše. Jo. To je vaše. Aha, jo. No to už je všechno tvoje. To je popis, mámo. Ano. Koukni na ty pohledy, co je na nich. Teď to je červíček. A na tom druhým? Fredka. Počkej, tam není Fredka, ukáž. Fred, kočičky. Kočičky a pejsek, není tam pejsek? Jo. Mámka s houbou. S čím? S houbou. Jo. Ale ty mámka. Ale... No, parčo. Ale zase mámku, ojba. Mámku? Tak řekneš něco tady na ten mobil? Děkuju, tak já nedělám to. Tady na tady, ale očima. Teď řekni děkuju. Děkuju, Dorotko, za všechno.